to vzal. To je ten střih, ale... Pojď. Co mám dělat? Máš tiskovou konferenci, to jsou novináři No. a ty musíš poznat, kdo seš. Aha. Šimar. No máš začni, že jo, vítám vás na tiskové konferenci. Tak vás vítám na tiskové konferenci. Děkujem. Máte všechno scéna? Seno. Na co no? Taky můžu natočit já? Tak máte do scéna, nebo nemáte do scéna? Teďka můžu natočit já? Nemáme seno. To jsem teda zvědavý, jak to budete dělat. Máme seno. Já bych řekl tomu statkářovi, co tady bydlí vedle. Ne, ty s ním nemluv. Víš se ptej. Statkářovi bych řekl, že bydlí vedle. Statkář má dost sena. No, tak chodí k vám na Luka, tak. Máme S ním máte seno. vztahy, jak s ním máte vztahy, je to jako v pohodě všecko? Vždycky, hele, aspoň nějak se snažte jakoby střídat. Každý jednu otázku, se jako a má je. Ještě neodpověděla. Já jsem František Sněžník z Vrchlabských listů a chtěl bych se vás zeptat, jak to děláte, že letos v zimě není moc sněhu na těch horách? Že není moc sněhu. takhle. Já jsem to neslyšel. Se si zdroj pravý. Ještě neodpověděla. Odpověz, ne? Tak budete nám odpovídat, nebo máte nějakého tiskového mluvčího, nebo někdo za vás mluví? Já si myslím, že tiskový mluvčí uletěl do prdele. No, to právě si taky myslím. Já si myslím, že to práskla. I tak. Uletěl i mozek. Mě fakt nic nenapadá. Ptej se Jak to dál. děláte s tím vaším hábitem, že je furt tak zelený? Zelený. Jelikož nenapadl sníh, je hodně trávy, tak Půjdeš se mnou dolů? nepůjdu s tebou dolů. A jak to máte s těma ptákama? Tak a má ptáci už odletěli do teplých krajin. No a Já všichni? myslím, že to je. Všichni. Víte, co vám furt práskal? Byl straka, No ale není to zase sojka. No, je to možný. Žofé? Ne, že přezidí tamhle. Krakonoš. Jdeme. Dobrý.